vážení přátelé, tak dneska jsme dohráli obnovenou premiéru Tennessee Williams Skleněný zvěřinec. A my tu hru strašně milujeme a je vidět, že i publikum tomu tak porozumělo, že je to ta fantastická tragikomedie. Hru tvoří vzpomínky. Jsem vypravěč a současně jedna z postav. Chci vám povědět pravdu, zahalenou v příjemném háhu iluzí. Další postavy jsou moje matka Amanda, moje sestra Laura a ten, který jde na návštěvu, kdyby později. Ano, mami? Tak odkomor! Už je tady! Ano, mami! Obchodní loďstvo. Zaplatil jsem příspěvky na celý rok. Místo účtu za elektřinu. Budeš litovat, až tady budete pokně. To už tady nebudu. Ten účet za elektřinu. Víš, mami, já jsem ho nezaplatil. Budeme rádi, když tady v divadle Lucie Bílé vás budeme zase moct přivítat. Přijďte se podívat i na Skleněný zvěřinec. Simona Stašová.